Čau všem, jsem v Lochovicích, tady je Lochovický zámek a dneska je tu další zábrdskýho poháru. Je to běh Lochovice Plešivec, pořád do kopce, náročný závod, ale krásný. A dneska je 6. července, je tradičně v pondělí, protože je svátek. A to je prezence závodu. To je číslo. Tak moje startovní číslo, startovní čip 24. Tady kousek za hospodou, kde je prezence, budou probíhat úřeky závody dětských kategorií. A hlavní závod vede teda z Lochovic na vrchol Plešivec, který je tady kus po silnici, pak do lesa, celkově až do cíle na vrchol 5,5 km, převýšení 350 metrů, takže velmi náročný. Dneska to bude pořád do kopce, je to už tradiční závod vrchského poháru a jsem tu už po pátý, takže pro mě to je nejčastější účast na závodě, ještě na jineckém krosu, ale ten změnil trasu. Zhruba před 2 lety, takže já už jsem tady po pátý. Tady už se rozbíhá adept na vítěze, Petr Pechek, ahoj. Drží rekord na této trati. Něco kolem 23 minut, myslím. Což je neuvěřitelný, já to běžel nejlíp za 32. A teď jsem v rámci rozkusání vyběhnu tady kousek teda z Lochovic. A poběžíme tamhle pěkně nahoru do toho lesa, do těch kopců. Účast bude veliká, protože to je součást poháru, brdského běžeckého poháru, běh do kopců a maraton stav. Takže určitě kolem 200 lidí bude na hlavní závod, který startuje v 11 hodin. Za chvilku 5 minut do startu a už je tady hodně závodníků. A teď stojím z druhé strany, po startu se běží tady hned do kopečka, pěkně. Důležitý to nepřestřelit na startu, protože pak musíte mít sílu do těch největších kopců. Tady se údaje o trase, 350 metrů převýšení a vzdálenost 5400 metrů zhruba.
nechce dobíhat do cíle. Tak je spoustu závodníků. Kdo bude cíle tam na tom zeleném? No, aby si. Na tom zeleném. Děkuju. Počasí bylo nakonec dobrý, začalo pršet po startu chvilku, ale jen tak lehce, takže to je příjemný, sluníčko nesvítilo. A za odměnu je tady krásný výhled. Výhledy jsou tady krásný. A dnešní výkon teda 33 minut, 5,56 km, 5,56 tempo. Velká tepovka. Možná jsem běžel moc rychle začátek, pak jsem chtěl vyběhnout ten největší kopec. A potom se mi hodně blbě rozbíhalo to dalšího stoupání. Bylo hodně těžký, zpomaloval jsem, ale nakonec to nebylo tak špatný. Tak a teď běžíme zase dolů. Krásný hasičský auto a hned vedle americký vojenský Jeep Willys s patřičnou výbavou. A hlavně důležitý zase vrátit zpátky čip. Nikdy je neodnášejte, kde mu vždycky vrátíte. Já už to vidím, dáme. Tak jsem 69. celkově, 25. v kategorii. To není tak špatný. Časoměra for timing. Tak to je všechno z dnešního závodu. Další závod Brdského poháru je 15. srpna nebo 16. srpna. Podle toho, jestli si chcete vybrat krátkou nebo dlouhou trať, protože 15. v sobotu je v Mníšku závod a 16. srpna je 25. Žebrácká, což je moje volba, dlouhý závod po silnici. Krásný. Uvidíme se tam, odebírejte moje videa zase příště, ahoj.